Vidíte, jak už jsme skoro doma. Tady všude jsou baráky. Tady Robin. Tady byli až Robin Hood, tady jsou celebrity. Všetci má foto, že? Až Bruno Mars tady bydlí. No tady ne na měsíc, zrovna tam, kde s kočárkem. Tady já jdem domů, ne? Všetci má zdravějí. No. Jezdím tu s taxíkom, ale jo, dneska tak nemám co peněz. Kaj se los? Koncos, mury. Jak vidíte, tady je kriminál Las Vegas, tady jsou zavřeny ty šalené cigáni. Tady je Las Vegas kasino. Zrovna tady jsou nějaký hovna, no. Tady je Las Vegas burly. Tady je jako ta vejstostka. Tady je nějaká stará. No tady. No vidíte, tady je lidi čipsáci zas. Tady máme koberce, je to propří, jak budu zdychat. Vodu tady mají. Tady nastupujeme, ne? Tady je naše auto. No, a my máme ještě lepší, my máme ještě Ferrari. Povedz jim, že jim predávám. A predáváme dneska auto. Je tak fotí. Kada Nissanos. Auto. Tady máme. Kada Nissanos. Toto Las Vegas, Audi na to. Vzít dom já. Pro Forda, vidíš? Narušte mi program, prosím vás. No promiňte, pane, prosím vás. No vidíte to, no jaký jste hodný. No a jak slušně vychovány jsou. Jak neandertalec, ne? No ne takový vychovány seš. Skoro si pustil alarm na autě. Tady jsou nějaký gekeši, no. Ne takový Las Vegas, samý bordel. No to Matilda, no jako poveden, mange. Matilda. No poveďi, mange, co se stalo? No, poslali se všetky tady v Anglicku. No. Povedali, že je tady jenom rostu velký hovno. Ale jdeš nějaká dyrní? Jo. Zkavať jde do Blazimca. A zkavať pocházíš? To z toho, z Vidňa. No čo to je? No, tak to fuck off. Ale pošla jsem s tam mať. No, no peniaze jsme platili tam. Nebyli jsme co papat. No, ty malé, bože, tady. A teraz už jdeme do paláce. Takový palác máme. Máme se fajnově. A nejsi nějaká gegeška? Já nevím, možná jo, ale... A nejsi třeba už teda... A nejsi cigánka? Já jsem se... Nejsi cigánka? Měla. A nejsi ty cigánka? Jo, tak polovičná. No, čo poločistná Češka, no. Češka, Slovenka. Tady jsou nějaký genstry tam nahoře. No tam je můj brachy Bavorák, no. Tady je můj brachy Bavorák. Tam to nevím, kolik je auto, to je asi tam těch pakošů. No. Jak vidíte, říká už jsme doma. Jdeme do našeho paláca. Tady máme Los Vagna, to je můj strejdy. Potom toto je nějakého dalšího pakoša. Toto je bratranco. Toto nevím, jakého gegeša z bratrovíc. Zdravý, no. No, jak se máš gegeš?